Stejně jako každý měsíc si sedneme s přítelem, každý pošleme 13 200 korun a společně uděláme náš rozpočet. I když vydělává dvakrát tolik, co já, všechno dělíme půl na půl. Dohromady tak házíme 26 400 korun do našeho červencového rozpočtu a jdeme plánovat. Začínáme tím nejdůležitějším. Splátky. Hypotéka, auto a telefonní paušál dohromady 13 800 korun. Upřímně, dospělost chutná jako kebab. Pak přichází na řadu výdaje. Netflix 70 korun, YouTube Premium 490 korun, plyn, elektřina, voda a internet. To celé vyjde na 6 700 korun. Na to, co dělá život hezčí, máme bokem 5 900 korun. Tak jdeme na úspory. 1200 korun na tetování s nápisem Snadný rozpočet, ať nezapomeneme, proč to celé děláme. 900 korun na výplň rtů, protože když ne teď, tak kdy? 1200 korun na novou kabelku. Když už nesu tíhu života, tak aspoň stylově. 1200 korun na výlet k moři. A zbytek na novou postel. No, poslední jsme trochu přetížili a nevydržela. A samozřejmě jídlo, to platíme z druhé půlky výplaty. Ale tím vás teď nebudu nudit. Jakmile máme rozpočet hotový, zapisuju každou útratu, od sušenek až po účtenky. A zbytek už za mě zvládne tabulka. Dej like na tenhle příspěvek a napiš do komentáře rozpočet, jestli chceš poslat odkaz na šablonu.